Krásný den, moc vás vítám v novém videu, v novém prostředí, kde mám i denní světlo, takže i na jiném světle. A jsem zvědavá, jak to bude potom v té postprodukci vypadat. Doufám, že to bude v pohodě. Aspoň uvidíte, jak to vypadá, to líčení přímo na denním světle. Říkala jsem si, že využiju tu možnost, že jdu tady k mamce a že prostě natočím nějaký make-up tutoriál, využiju ten čas, že mám hlídání samozřejmě. Pobrala jsem tady, dneska teda budeme mít nějakou i high-end kosmetiku, třeba tuto krásnou paletku od Narsu, kterou jsme si spolu na video ještě vůbec neskoušeli a já jsem ji sama testovala asi jenom dvakrát na sobě. A snažila jsem se vzít pár produktů právě z té high-end, takže co mám, já toho moc nemám, protože víte, že já s váma zkouším hlavně drogerku a mě to i moc baví, jako testovat drogerku. A nemyslím si, že jako nutně musíme mít 10 tisíce v dekorativní kosmetice, i když jsou produkty, které za to fakt stojí, to určitě nepopírám. Ale dneska teda to bude v té vyšší cenové kategorii, tak doufám, že si to užijete i tak, i ty z vás, které třeba se rádi díváte na drogerku. Pevně doufám, že mě to bude dobře zaostřovat, že to prostě bude v pohodě. Já se vám přiblížím ještě blíž, doufám, že to fakt bude jako dobře fungovat. Začneme podkladem a brala jsem si tady klasický Professional od Benefitu, úplná taková jako jejich klasika. Tohle je ten, co má vyplňovat pory, takže já si dám opravdu jenom tam, kde potřebuju ty pory vyplnit, protože já jsem jako v pohodě s pórama, ale třeba tady zrovna trošičku na těch tvářích malinko ty pory jsou, nebo třeba takhle na tom čele. Takže si dám jenom tady takhle trošku tu vyplňující bázi. Ona je fajn, pokud třeba řešíte rozšířený pory, což i tak mám občas jako nějaký dotazy právě na rozšířené pory, tak na to právě dobře fungují tady ty podkladovky, které mají vyplňovat ty pory. Nejenom samozřejmě, že by to dělal high-end a prostě Benefit, ale normálně jsou i v drogerce, třeba Catrice má super ty podkladovky, jo, i Dermacol má podkladovky, takže normálně můžete jakoukoliv vyplňující podkladovou bázi, která ona má takový silikonový hladký povrch a ona má prostě schopnost vyplnit buď teda vrásky, už takové ty jemné linky, vidíte, to bych si mohla přidat na čelo, já a moje čelo, anebo potom teda hlavně teda ty pory. Jdeme na make-up, beru si štětec na make-up. A tento make-up, který si teďka budu brát, nenajdete v žádné Sephoře, aspoň myslím, ale viděla jsem na makeup.cz, myslím si, že to je ten e-shop, já vám to zase nalinkuju všechno pod video. A je to tento make-up Ere Perez, které je z takové té kosmetiky Clean Beauty, se tomu dneska říká, to znamená přírodní kosmetika. Uvidíme, jak mi teda sedne odstín toho make-upu, protože mám ho v odstínu Honey. Tohle byla vlastně tenkrát spolupráce, jestli nechci vyzkoušet. A tady tu kosmetiku, tak jsem na to kývla, protože mě to zajímalo. Na tom denním světle to vypadá celkem v pohodě. Takhle z dálky, ono se to pěkně rozpracuje. A tady ten make-up je krásně výživný, fakt jako velmi příjemný. Pokud někdo hledáte alternativu právě, chcete přírodní kosmetiku, dekorativní, nejenom třeba pleťovou, tak tohle by se vám mohlo líbit, že to je něco, co třeba ještě někdo nemusí znát, není to úplně známé na trhu. Já si tím takhle přetřu teda i to víčko a takhle si to celý. Vidíte, že jsem toho dala až, jo, toho make-upu, takže jsem to přehnala. Stačilo určitě míň, ale tak to nevadí. Myslím si, že se pěkně přizpůsobil té pleti, že odstín jako si sedl, i když takhle to na první dobrou mi přijde jakože že ne, že to bude takový zvláštní, ale ještě to může zoxidovat. Já už jsem ho teďka delší dobu nepoužila, protože pořád něco testuju, pořád něco zkouším. Takže uvidíme, jak se to teďka na té pleti zachová. Určitě je fajn s tím make-upem pracovat rychleji, možná si to rozdělit na sekce, nebo si ten make-up dát takhle na hranu ruky, nebo hřbet ruky a pěkně postupně si to rozpracovávat, než jsem to udělala teďka já. Takže to je jenom takový tip. Korektor si beru ze stejné kosmetiky zase Ere Perez. Je to korektor takhle normálně v kelímku. Je velmi krycí, krásně se přizpůsobí pleti. Takhle vypadá uvnitř, prostě to můžete znát, takže buď samozřejmě štětcem,
anebo takhle klasicky to prostě naťupáte tam, kde potřebujete, klidně úplně v pohodě i prstem. Fakt i mě sedl teda ten odstín, taky je to odstín Hany a je to přímo vlastně koncipováno tak, aby vám to sedlo i k barvě toho make-upu a dívejte, jak pěkně kryje. Myslím si, že efekt vypadá moc hezky. Jinak se mi tady za oknem teda honí počasí. Sluníčko jsem chtěla říct, honí počasí. A doufám, že z toho budete mít teda nějaký zážitek takhle na tom denním světle a že to bude v pohodě. Zkusit se má všechno, že jo? Tak zase bude aspoň trošku jiný formát videa. Takže tohoto korektoru stačí malinko. Aplikujete ho všude tam, kde chcete prostě něco trošku zakrýt. Fakt kryje krásně. V tenoučké vrstvě. Dívejte, rozdíl vlastně i to oko, jo, že to krásně sjednotí. Takže ještě si dodělám to druhý očko. Ani jsem si neuvědomila, že potřebuju vlastně stojací zrcátko. Takže i když mamka tady určitě nějaký má, tak přemýšlím nad tím, že si ho ještě donesu, ať si nemusím v ruce držet tady tu paletku. A vlastně úplně za začátku, když jsem začínala točit, tak jsem normálně takhle furt držela nějaký paletky a normálně jsem se takhle líčila. A teď vlastně ani nechápu, jak jsem to mohla dělat, protože jsem si tak úplně zvykla na to stojací zrcátko, že mám vlastně volné ruce a nemusím takhle nic jako furt držet v té ruce, že je to neskutečný. Jak se líčíte vy? Normálně mi řekněte, jak se líčíte vy, to mě zajímá. Jestli takhle jako se zrcátkem v ruce, anebo jestli máte právě to stojací kruhový světlo, nebo nějak, jakýkoliv jiný stojací, samozřejmě. Jsou třeba s UV světlama, že jo, s LED světlama, s UV, s LED světlama. Fakt dneska je toho hodně. No, takže takhle bychom měli sjednocenou pleť. Myslím si, že to vypadá fajn. Není to nějaké velké krytí, jo? Takže nečekejte samozřejmě od tohoto make-upu nějaké vysoké extra krytí, ale je to fakt pro ty, kteří chtějí a potřebují sjednotit pleť a neřeší nějaký extra krytí, no. Takže to by bylo tak. Co se týče tvářenky, to teda úplně teď bokem, nemám zahájen kosmetiky. A stejně tak jsem s váma chtěla vyzkoušet tady ty dvě tušky. Takže krémovou tvářenku, krémovou konturovací barvu. Tohle máme od Belle Cosmetics a tohle máme od Liren, říkám to dobře, že jo? Doufám, že jo, ano, ne, tohle máme od Evelyn, nebo Eveline, takže dvě takové právě zase levné, ale nevadí. Mám to takový mix, protože jak říkám, já nemám spoustu té high-end nějaké kosmetiky. Takže si udělám jednu takhle rychlovku, trošku tvářenku a rozpracujeme si to právě štětcem. Zase to bude trošku něco jiného, než jste tady u mě zvyklí, protože já používám všechno pudrový, tak máme zase změnu. A jinak tohle máme. Everyday, My Everyday Contour Stick. Je to odstín 2, takže můžete vidět, že je to docela tmavý, ale je ve studeném podtónu, takže na konturování úplně optimál. Já si to takhle jako tady trošičku dám i na nos, můžu dát sem, takhle si opticky potom zvětšíte red. No a pak já si dávám vlastně i tady trošku, ale nebudu to přehánět, radši pro jistotu, radši méně než víc, jo? Mohla bych si ji frknout i jako takhle. Dala jsem si i takhle na tu čelist. A jdeme rozpracovávat. Takže jdeme na to. Začnu tady prostě normálně. Od tvářenky, dívejte se, jak je krásná, příjemná. Nevím, jak vy to potom teda tam uvidíte. Všechno to takhle zapracuju. Mám teda stejný štětec jako na make-up. Samozřejmě vy můžete mít nějaký svůj speciální tady na ty kontury. Úplně v pohodě. Já jsem teda si vzala jenom jeden štětec. A vidíte, že to dělám takovýma ťupavýma pohybama a tak postupně to rozpracovávám. Můžete přidat, jo? Já vždycky radši si říkám míň a potom přidám, než když bych si tam dala moc všeho a potom by byl průser. To určitě nechceme. A tady, i když vidíte, že to je jako dvojka, tak mi přijde, že je to fajn, že je to úplně v pohodě. A ještě jsme nepudrovali, takže berte to tak, že ten pudr to pěkně ještě všechno tak nějak sjednotí a schová. A já vlastně jinou tvářenku než tady tu krémovou ani sebou nemám, takže to musí vypadat prostě dobře. Tak ještě si tady takhle tu
čelist. Trošku vykonturujeme, rozpracujeme. Takže tohle by byl tak nějak jako výsledek. Takovýho jemného. Vidíte ale, že tady vlastně ten stín, jo, to dělá. To, co vlastně od těch kontur chceme. Aby nám to takhle vydefinovalo opticky tvář. Pokud chceme snížit víc čelo, dejte určitě víc ještě takhle jako nahoru. Já to ještě budu potom ladit těma pudrovýma produktama. A teď bych to asi takhle jako nechala. Myslím si, že to je v pohodě. Ještě bych si mohla malinko takhle opticky vlastně useknout nos. Protože já mám tu bambulku malinko větší. Ne, že bych si nějak chtěla stěžovat. Jo, ještě jsem si nezapracovala, teď se dívám tady pod tím rtem. Bych nevypadala, jak kdybych si dala čokoládu, že jo? Takže to takhle zkusím tím štětcem. Opticky si tam vlastně udělám stín, dívejte se. A opticky potom ten spodní ren úplně bude vypadat velký, až na to dáme nějaký produkt, nějakou rtěnku nebo tak. Připomíná, že bych si tam mohla dát nějaký lesk aspoň, ať tady nejsem úplně bez ničeho. Trošku si to připravit před rtěnkou a dávám si tam Catrice Fake Lips Volume. Tady tento lesk. Jsou velmi příjemný, ale přijde mi, že po nějaké době začnu tak zvláštně prostě lepit a tak nějak jako pracovat na těch rtech, že to není úplně komfortní, ale nevím. Jestli někdo máte, dejte mi vědět, co na to říkáte vy. Co se týče pudru, jsem si vzala tady ten True Match od L'Orealu, protože žádný high-end nemám. Budu muset něco pořídit. Ale tenhle je taky z dražších, jako řeknete si L'Oreal, ale jako stál 380 Kč v drogerce, což mi jako za pudr přijde jako dost, jo. Když vím, že Catrice má pudry, nebo že jo, Essence za stovku. Ale je pěkný, má takhle vlastně zabudovaný ten pěnový aplikátor, nebo jak to nazvat, je tam zrcátko. Jo, takže mají to moc pěkně zpracovaný a je vhodný tenhle True Match právě na... Je barevný, takže musíte dobře zvolit odstín. Já mám v odstínu beige do Golden Beige, což je jako dost. Mám trojku Warm. Je to tmavší, tak doufám, že to nebude vypadat úplně blbě. Jenom to takhle trošku zafixuju. Protože dneska máme denní světlo. A tady vidíte potom úplně ty barevné přechody, jak mám bílej krk a prostě oranžový obličej. Myslím si, že to jde dneska pěkně vidět, protože ten make-up, který mám, ten Honey, je malinko prostě tmavší. Každá značka tady toto má úplně jiný. A ještě tady sáhnu pod ty oči. Právě do té NYX paletky, je to Professional Make-up, tady ta velká jejich paletka. Highlight and Contour Pro paletka. A vezmu si tady ten banánový pudr. Tím si právě fixnu teda to oční okolí. Aby jsme vyzkoušeli, co to udělá, jestli to bude opticky projasněnější. Jinak jsem si teď na pudr docela oblíbila tady ten Petite Face Finish od Zoevy. Na zoeva.com byly výprodeje, 50% myslím tam byla sleva tady na ty jejich sety. Což se fakt vyplatí. Všechny Zoeva štětce, které jsem si koupila, tak právě byly přes tady ty akce. Tak, já to takhle doladím tím rozjasňujícím pudrem. Takže měli bychom takhle zafixovanou pleťovku. Myslím si, že je to celkem v pohodě. Jako krk je blbej, jo. Takže ten já potom ještě doladím. Jdeme na ještě. Právě dál budeme pokračovat v této paletce. A vezmu si tam jakože bronzery, tady ty dvě bych řekla, že jsou studený, tak jsou konturovací paletky a tady máme ty bronzery, protože ty jsou v teplých tónech. To je vlastně rozdíl mezi konturovacím pudrem a bronzerem. A já si sáhnu, zkusím tady tento bronzer, uvidíme, jak to bude vypadat. Jinak pozor, jsou fakt ty pudříky dost pigmentovaný, tak je potřeba s tím počítat, dívejte se. Když se vlastně ta pleťovka dobře nezafixuje, nezapudruje, tak potom vám to může dělat ty pudrový produkty fleky. Já jsem toho pudru tam moc nedala, protože jsem se bála, abych nebyla moc potom tmavá. Tak doufám, že to bude v pohodě a nebudu flekatá. Takže ještě tady takhle doladíme trošku tu bronzer. Já to mám prostě ráda, jako tady tím pudrovým bronzerem si to doladit. Samozřejmě, když má někdo suchou pleť, tak tomu zase může vyhovovat tady to krémové konturování. Krémová tvářenka, krémové bronzery, právě proto, aby vás nevysušovaly ty pudrové produkty. Proto jsou tady ty, že jo,
různé typy produktů, protože i na každý typ pleti je vhodný něco jiného, takže já to tady ještě takhle šmrcnu i tím bronzerem ve štětci. Na to jsem prostě zvyklá. Ještě to takhle zvýrazníme. Myslím si, že je to v pohodě. Uvidíme potom v postprodukci videa, jak to bude vypadat. A ještě zkusíme rozjasňovat z této paletky. Tohle mi přijde spíš jako takový rozjasňující pudr. Jako já to zkusím, co to udělá. A jinak teda rozjasňovat je tady tento, který je zrovna takový studený. A nejsem si úplně jistá, že bude sedět mému podtónu pleti. Ale můžete rozjasňovat pleť i matnýma pudrama, jo? To nemusí vždycky být rozjasňující nějaký třpitivý stín. Ale jo, dívejte se, úplně v pohodě, tady to rozjasnění stačí. Udělá to velmi jemné, dívejte, jak to vypadá moc pěkně. Jo, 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 takže tohle se mi líbí. Myslím si, že tam ten bílej rozjasňováč by na mé pleti s teplým podtónem právě byl hodně vidět. Takže vybírejte si ty rozjasňovače i podle toho, jaký máte vlastně pod tón pleti, tón pleti. V létě zase se hodí třeba víc zlatý rozjasňovače, ale tady to jemné rozjasnění mám ráda, že to není fakt jako nějaký třpítivý a udělá to fakt jenom takový jemný odlesk a ta pleť vypadá taková jako svěží. Našla jsem štětec na korektor, mám ho v jiné taštičce, no tak to je vtipný. No pozdě, jdeme na obočí, na to jsem si brala tady tu Precisely My Brow Pencil od Benefitu. Mám ho teda v odstínu 3, když zase zašlo sluníčko, tak hned je vidět, že je prostě rozdíl, že jo. Ta trojka, ta tuška je takovej teplej odstín. Já jsem to tenkrát kupovala v Sephoře v nějakým vánočním, nebo spíš po vánočním výprodeji, že jo? Protože já mám ráda prostě tady u těch drahých produktů, který sice všichni hrozně vychvalují, ale třeba mě nemusí sedět. Abych si to vyzkoušela třeba v nějaké miniatuře, což třeba zrovna Benefit tušky mají, i miniaturu a tady ty všechny produkty. Ale tohle byl nějaký vánoční výprodej, kdy právě to byl fakt takový set za super cenu, takže v hodnotě v podstatě celé té tušky tam byl ještě ten, tento, co budu za chvíličku používat, tady ten brow setter, ten jejich průhledný gel, který je fakt jako skvělej, ten opravdu stojí za to do toho investovat. Pokud máte neposlušný obočí, který vás fakt jako neposlouchá a chcete ho zafixovat a vydrželo určité poloze, tak tady ten gel je fakt skvělej. Pak jsou samozřejmě takový ty různý mídla dneska. I ten Catrice gel, tento jejich lepidlo, je taky super. Teďka, co mají vlastně tu novinku, to taky skvěle funguje. Takže vždycky záleží samozřejmě na těch finančních možnostech, ale tohle jako ten brow setter je fakt jistota. Jo, tam fakt vám to krásně zafixuje. Tak, ještě to takhle fixnu tím gelem právě. Protože teď máme ten trend tady toho fluffy obočí, že jo, laminace obočí. A musím říct, že i mně se ten trend líbí. Jak u koho, jak na jakým obličeji, jak na jakým obočí. Ale všeobecně jako jo, všeobecně si myslím, že to krásně dokáže hlavně pozvednout opticky to obočí nahoru, protože ho vlastně vyčesáváme nahoru. A zvětší se nám optický prostor tady toho víčka, kdy třeba si chceme vyhrát s nějakýma stínama a tak. Tak. A tenhle gel právě zaschne a drží je beton. Tam to fakt máte 100%, nebo mám to 100% ověřený, že tento gel fakt je boží. No, takže dneska obočí budu mít takový teplejší, jo? Budu dneska teplá. A doufám, když se podíváte vlastně na můj odroz, tak je ta prostě hnědá jako teplejší. Není to nic tragického, ale je to prostě teplejší. Takže pokud hledáte nebo vybíráte tady tu mikrotušku od Benefitu třeba v Sephoře online, tak doporučuji, myslím, je to 3,5, je úplně ideál. Dobrý je odstín Ash Brown, to jsou takový ty studený hnědý a tohle je, nevím, jestli tady najdu název, tohle je ta trojka, jestli tady bude název toho odstínu, ale není. Prostě vím, že ta trojka je prostě teplá. No. A konečně přecházíme vždycky na to nejlepší, to jsou stíny, takže já sahám, jako vždycky, potřebuji zapráštit oční víčko a sáhnu tady do toho horního hned. Tady to nikde není napsaný, nazvaný, takže hned tady ten horní
No dejte mi vědět, kdo z vás má tady tu paletku. A je to NARS Cool Crush, jestli se dívám dobře. Není to úplně tělový matný oční stín, ale myslím si, že poslouží dobře na takový jako sjednocení toho očního výčka. Trošku to tím takhle zapráším, malinko. Samozřejmě tento stín by se dal použít i úplně samostatně, jako záleží vždycky na tom, co kdo preferuje, jaký odstín, že jo. Já mám radši takový ty fakt tělovky studený, který třeba právě dělá Essence Catrice. Ty mi úplně jako maximálně vyhovujou, který dělají v těch paletkách. Tohle už má takový béžový podtón, takový teplej. Největší paradox tohoto videa, že se mi prostě líp pracuje s těma drogerkovýma věcma. To obočí mi přijde flekatý, že ta tuška prostě se rozmazala tím gelem. Když si použiju tušku, já nevím jakou, Catrice nebo i třeba z Sheenu, co mám tu tušku, tak jako i když přesto hodím ten průhledný gel a je jedno který, tak se mi to takhle prostě nerozmaže. A tady mi to normálně úplně udělalo fleky, takže jako úplně nevím, no nevadí. Jedeme dál, doufám, že se na to bude dát dívat a budu si to video použiju. Beru si Luxo Definer 227, protože jdeme definovat oční oblouk. A dívám se na ty barvičky. Tady moc těch matných. Tady těch matných fakt moc nemáte, jo. Je tady tato, pak je tady tato. A vlastně tady ta úplně tmavá. A jinak jako tu všecko je třpitivý. A to je taky jedna z věcí, která mě na této paletce jako úplně nebaví. Takže já zkusím sáhnout tak prostě tady do téhle. Asi nepůjde úplně vidět. Obávám se, že to bude jakoby nic. Uvidíme, co to spraví. Ale nechci si dělat žádný jako výrazný líčení, se přiznám. Protože ještě tady jdeme ven na zmrzku. A já se na den úplně jako necítím v nějakých výrazných líčeních. Prostě to úplně nemusím. No, takže vidíte, že tato barva není vidět. Jako malinko něco to tvoří, ale je to skoro vůbec jako nic. Hodně si mi líbí tady tyhle dvě barvičky, takže prostě vyzkoušíme. A zkusíme nejdřív teda štětcem asi. Tady tuhle béžovou, dejme tomu, růžovo-béžovou. Jak to bude fungovat? Dám si ji do vnitřního koutku. Já co si tak jako matně pamatuju, právě když jsem ty stíny zkoušela, tak mi ani tady ta pigmentace těch třpitivých stínů nepřišla nějaká ohromující, že bych si z toho jako sedla na zadek, protože ta paletka samozřejmě není vůbec levná. Tak už sahám tady do té růžové, takové pěkné. Uvidíme, co to udělá. Já to pak ještě zkusím prstem na vrstvy. No, všude to padá. Opadává to jako blázen. Takže bacha na to, musíte pracovat, oklepávat štětec. A já to ještě teda zkusím prstem. Prstem je to určitě lepší. Já zkusím do toho vnitřního koutku ještě jít sem. To je totiž víc taková zlatá. Jo, to bude lepší. A je to teda lepší i prstem, jo. Líp to fakt funguje prstem, jako vždycky. Takže stejně tak i u NARS, není to jenom u jiných paletek. A ještě zkusím tady tuhle takovou skořicovou. Ona v sobě má totiž jako shimmer, třpití se, ale potřebuji si trošku ještě vydefinovat. Práší to teda brutálně, tady ten vnější oblouk, a nechci jít úplně do té tmavé červené cihlové, protože to by bylo fakt jako brutální. Takhle to protáhnu i ze spodu očního víčka a vlastně si takhle stmavím ten vnější koutek, aby to můžu projet i takhle ten oblouk, přímo jako zapíchnout to, a ideální štětec je Luxe Petite Crease 231 od Zoeví. Ideální tvar toho štětce. No a hned vlastně to oko, jo, dostane takovou tu hloubku, tu definici, když si tady stmavím tady ten vnější koutek, a přitom to pořád není nic jako tmavýho, že bych si tam musela nutně dávat nějaký černý a tmavě hnědý stíny. Pozor, aby jsme ten stín netahali tady takhle dolů, ale držte fakt takovou tu linii pomyslnou nahoru. No, myslím si, že takhle jako na denní líčení mi to asi úplně stačí, takže já si dodělám druhý oko. Rozhodla jsem se tam ještě přece jenom prcnout, aby jsme si vyzkoušeli, jak je tmavá tady ta cihlovka. Protože štěteček na oční linku tady mám. Uděláme si oční linku úplně jako trošku. 317 Wing Liner, který je úplně boží teda mimochodem, jo.
A já si myslím, že do té se nevím, jestli jsem vůbec ji někdy použila. Předpokládám, že pigmentace bude velmi slušná. Jinak ty stíny teda brutálně, tady mám úplný svíčík na stole, jak to opadává, jo. Takže to by si člověk řekl. Taková drahá paletka. Jako větší radost mi udělá paletka od Catrice, od Essence, než tady to. Já jsem tady tu paletku kupovala za celkem fakt jako dobrou cenu. V nějakém bazaru. Jako myslím na Facebooku, v nějaké skupině to bylo. Tak jenom doufám, že to není fake. Teďka mi tak jako napadlo, to je ještě jediná možnost. Takže schválně mi dejte vědět, kdo máte tuto paletku. Jestli vám se chová stejně ta paletka, jestli s ní máte taky takový problém, nebo jestli si to tak dá nazvat. Pokud slyšíte kravál za dveřma, tak to je prostě, prosím, tady Elda s babičkou. Hraju si na draky. Jdeme na řasenku. Size up od Sephory. Za mě tohle je super řasenka, povedená. Krásně dokáže ty řasy zahustit, pozvednout. Má gumový kartáček ve tvaru přesýpacích hodin, což já mám právě přesně ideálně ráda. Má terkový, je takový hamatnější, jo, takže na malý oko možná se vám s tím bude blbě manipulovat. A přece jenom už mám trošku díl tu řasenku, takže je možný, že už bude zaschla trošičku, proschla. Než když je jako na začátku, když byla úplně nová, tak byla určitě mokřejší, než je teď. Teď už jako je trošičku zaschlejší. Nicméně pořád jako dělá pěkný efekt. Tím, že já těch řasenek mám dost, tak to tak nějak jako střídám. A sahám pořád po něčem, že jo. Abych to tak nějak dopotřebovávala postupně. Oči bychom měli. Jdeme na rty. Co se týče rtěnek, tak já mám tady seforácku, která by si myslím tady k tomu krásně ladila. Je to tekutá matná rtěnka. A pak tady mám opat Pat McGrath, nevím, jak se to přesně čte, a to mám takovou krásnou Fiery Obsessed 211, a to vím, že jsem měla někde na videu a že se vám hrozně líbila. Je to taková hodně zářivá jako červená, taky by to nebylo špatné. Co si o tom myslíte? To je víc taková jako dohněda. Ježíš, no šly by obě dvě určitě. Lepší bude ta Sephora, takže dáme si Sephoru Lipstain. Osuším rty od lesku a nebudu používat konturku, s těma dle lipstainama se pracuje velmi dobře a jednoduše. Ještě si tam teda dodám trošku Benefit bronzeru. Na ten jsem teda úplně zapomněla, ten mám taky už fakt jako docela dlouho a ten byl vlastně ano, v tom balíčku s tou tuškou, to fakt bylo za pár korun ten balíček. A tento bronzer mám fakt ráda, perfektně se s ním pracuje, má krásný odstín, takovej ani ne moc teplej, ani ne moc studenej. Fakt úplně optimální odstín bronzeru. Jinak na léto teda mám ráda i rozjasněné, rozjasňovací bronzery, taky to vypadá moc hezky. Trošku si ještě takhle doladím krk, malinko. Dejte mi vědět, jak se vám tento look líbil, co říkáte na ty produkty a ještě si to pojďme teda shrnout. Celkově, já prostě miluju drogerku, já miluju testování drogerkových věcí, miluju Catrice Essence, stejně tak jako vy, to mi vždycky píšete pod video, že to prostě milujete nejvíc drogerkové líčení, takže to jako u mě taky. Dneska mě to nějak úplně nepřesvědčilo, co mám moc ráda, tak je Too Faced, třeba paletky na oči, to jo, ty jsou fakt jako skvělý, nebo i Anastasia Beverly Hills, ale stejně víc jako sahám asi na takovýto denní líčení po těch drogerkových, jako nevím, nejsem prostě, je to zvláštní, no, ale tak každý to máme jinak. Já začnu podkladovkou, to asi úplně nemusím okecávat, fakt jako tohle je vyhlášená podkladovka, vůbec Benefit, mám ráda značku Benefit celkově, je i tušku na obočí, taky velmi vyhlášená tuška na obočí, ale stejnou službu vám udělá i drogerkový tušky, třeba jako Maybelline, ta jejich mikrotuška je skvělá, kterou tam ještě mám ráda. Já teda miluju tady tuhle z toho Sheenu, to už jsem vám taky říkala ve spoustě videí. Prostě za stovku tuška, tahle stojí 700. Jo, je zase fajn v tom, že má fakt kvalitní tu tuhu, že vám dlouho vydrží ta tuha, jo, že vlastně ta tuška dlouho vydrží, ale ještě jsem teda, mám blbej i odstín, mám ho prostě teplej, ale dneska mě překvapilo, že se i rozmazala ta tuška, když jsem často dávala ten jejich gel.
Ale ten brow setter taky, skvělá věc, tohle prostě bomba, pokud chcete kvalitní fixační gel na obočí, tak toto je fakt, to fakt stojí za ty peníze, taky stojí myslím kolem 700, to velký balení, to prostě když si na to chytnu, to je beton a celý den vám to bude držet tak, jak vy chcete. Co se týče této paletky, tu jsem si kupovala, je to teda NYX, nevím, jestli jsem to vůbec řekla, tak tu jsem si kupovala ještě do salonu, abych měla i tmavší konturovací barvy, prostě větší výběr, ale není to nic, co byste za mě teda nutně potřebovali mít doma. Jako dobře se s tím pracuje, nemůžu říct, že by to bylo nekvalitní, vůbec ne, ale jako pro domácí použití, pokud se líčíte sama, tak si myslím, že je to zbytečný a je to spíš pro ženy, kosmetičky, vizážistky, který se tomu líčení nějak víc věnují, ale to teda můj názor. Benefit bronzer, ten už jsem řekla, to prostě miluju, tady ten hula odstín, fakt jako super, s tím se krásně pracuje. L'Oreal True Match Puder, mně nesedl odstín, mám ho moc tmavej, takže pak jako je i ta recenze samozřejmě tím ovlivněná, jinak jako funguje skvěle, nevysušuje pleť, to vím, že hodně třeba řešíte, jestli vysušuje pleť, má fajn to, jo, tady to zrcátko, ten aplikátorek, takže super balení na cesty, ale myslím si, nebo já jsem prostě spokojená i s pudrem za stovku od Catrice a tak, no. Prostě nezhledávám v tom zase nějakou úplně extra nějaký rozdíl, nebo třeba od Bell Cosmetics mám ráda ten jejich pudr s arganovým olejem, argan beauty něco to je, teď tady nemám, takže to jako k pudru, za ty peníze mi přijde, že jsou lepší pudry, asi tak. Tvářenka má krásný odstín, můžete použít i Narty, takže je to takový multifunkční produkt. A ta se mi třeba hodně líbí a mám ji v odstínu 03 od Eveline taky za 50 Kč, jo? Takže ta se sem trošku nehodí, co se týče jako high-end kosmetiky. Řasenku už jsem říkala, ta je skvělá. V jedné vrstvě vám udělá krásný efekt obalených řas, přitom to nějak neslepuje ty řasy. Pro Češe udělá vám fakt objem i prodloužení, takže ten efekt třeba této řasenky já mám moc ráda a taky bych šla, toto je miniverze, já jsem si schválně kupovala v miniverzi, abych to otestovala, tak jak už jsem to říkala a tady do té bych klidně investovala i do celé jako plné verze, takže to je super a ještě jsem neskoušela Sephora tu novou, oni mají teďka nějakou novou, o které jsem neslyšela, že by byla úplně jako tak dobrá jak tato, ale jestli jste ji vyzkoušeli, tak určitě nám napište pod video, aby jsme se mohli inspirovat, jestli stojí za to i vyzkoušet tu druhou novinku od Sephory. Ještě jsem tady přeskočila teda make-up s tím korektorem. Make-up fajn, ale taky nesedl mi úplně tou barvou. Takhle jako na to video mi to přijde docela v pohodě. Pro ty z vás, kteří řešíte přírodní složení, chcete mít opravdu kvalitní přírodní produkt, tak jako dobrý, ale za mě třeba jsou i lepší teda make-upy, když to tak musím říct. A tady ten Ere Perez korektor je skvělej. Ten si myslím, že fakt je boží, ten stojí za to. Je to něco, co si dáváte kolem očního okolí. Je to Arnika Concealer v odstínu, mám ho taky Honey a přijde mi, že ten odstín Honey je lepší než ten make-up Honey. Je to korektor, mi přijde fakt boží. Jediný co, že tam saháte teda prstem, no. To je trošku nevýhoda, dáváte si tam bakterie, anebo tam teda použít nějaký ten štěteček nebo aplikátor. No a vlastně už jsme u konce, takže teď už jenom tu paletku, tedy tu krásku. Luxusní záležitost, která jsem si myslela, že teda si sednu na zadek a bohužel se tak nestalo. Líčení je pěkné, samozřejmě myslím si, že jako není to nic proti ničemu. Ale kdybych za to měla dát tu plnou cenu, teď si nejsem úplně jistá tou cenou, já to dohledám, tak bych to nedala takhle, jako jo. Proto já si to vždycky ráda testuju třeba někde v nějakých, jo, třeba si to koupím levnější v akcích, abych si otestovala kvalitu toho stínu. A myslím si, že stejný efekt dokážete a nejlepší vytvořit z Essence, Catrice, Eveline. A jo, a tady s těma prostě levnýma produktama, nebo i třeba Gabriela Salvet, teď ta poslední paletka mi přijde jako fajn, že tohle není něco úplně extra za tu cenu, takže toť asi k té paletce. Dneska to bylo všechno takový, nechci říct negativní, jako, ale já jsem prostě asi drogerková lady, no, jsem na to dneska asi tak nějak jako si došla, že prostě tu drogerku mám ráda a vy taky, takže
myslím si, že si rozumíme. A už to bude všechno v tomto videu. Mějte se moc krásně, děkuju vám za každý like, za každý komentář, těším se na všechny komentáře, na všechno odpovím a dělám to velkou radost a samozřejmě to taky pomáhá do mému kanálu dál a tomu videu dál mezi další a nové sledující, stejně tak jako odběry, takže moc děkuju za všechny lajky, odběry, veškeré vaše aktivity k videu a budu se těšit na vás u dalšího videa. Ahoj!